Zemřela Nela Moravcová, žena, která se stala obětí brutálního znásilnění. Navzdory traumatizující zkušenosti se snažila upozornit, že oběti znásilnění potřebují pomoc, jinak nesnesitelně trpí. Kolega Matěj Rychlý s ní natočil velmi syrovou reportáž, v níž jsou použity i záběry z policejního zásahu. Přestože jsou do značné míry šokující, Nela vyslovila přání, abychom je vysílali a pomohli toto téma otevřít. Neexistuje moc horších prožitků, než měla tahle dívka, Nela. Její hrůzný zážitek ji také nalomil psychiku natolik, že se pokusila vzít si život. Přežila a teď se o hrůze, kterou zažila, nebojí mluvit. Znásilnil ji partner souseda. Jsem měla 21 cm muž pod krkem. Ve výsledku jsem skončila skoro uškrcená se spoustou řezných ran. A já jsem úplně fialovým obličejem, protože mě mlátil pěstí. Nelu z bytu zachránil tento policista. Shodou okolností ho znáte z našeho pořadu Policie v akci. Tenhle zásah byl ale reálný a dramatický. Poslouchejte. Tohle je autentický křik Nely, které teď už odsouzený násilník ubližoval. Nela si přála, abychom okolo jejího případu nenašlapovali po špičkách a řekli, co se jí reálně stalo. Stalo se toho docela hodně, jako během těch 2 hodin, kdy vlastně to probíhalo. Tak nejdřív tam docházelo jako k nějakému v podstatě uklidňování, že se jedná pouze o znásilnění. Až potom to přešlo bohužel v ty jako výhrušky, které zněly jako víš, že tě dneska zabiju. Což bylo strašně drásající, jako vidět dopředu. A obavy o život měla oprávněně. Útočník jí vymlátil zuby o pračku. Pořezali i na intimních místech a obzvlášť surověji byl. Vlastně mi zlomil jazylku. Takže mě od smrti dělal 10 minut, protože jsem nemohla dýchat a malem bych se udusila. Soused ale slyšel sténání a volání o pomoc a tak se hlídka policistů dostala před dveře bytu. Vyběhla pomlácená, zakrvácená žena. Když jsem vstoupil do bytu, tak jsem si povšiml muže, který stojí u otevřeného okna a vyhrožuje s tím, že skočí. Jsem použil kasr, tedy pepřový sprej, a postříkal jsem muži obličej, který se za obličej chytil. V tu ránu jsem tedy skočil po muži a snažil se ho nějakým stylem spacifikovat. Nela měla štěstí v neštěstí. Soused, který přivolal pomoc, měl být v době jejího znásilnění na tréninku. Kdyby na něj došel, její volání o pomoc by nejspíš nikdo neslyšel. Jak to v tom bytě vypadalo? Byly tam nějaký pouta, nějaký stopy po nějakém zápasu, něco? Když jsme v bytě rozsvítili, tak to vypadalo opravdu jak na nějakém bojišti, jelikož všude byly krevní stopy, různé otisky prstů, jak v koupelně, tak všude po bytě, po zdech, různé otisky dlaní a samozřejmě také zakrvácené oblečení a povlečení. Útočník byl pod vlivem drog a alkoholu. Nakonec se přiznal. Od soudu dostal 20 let vězení. Začal psát spoustu lidí, nejenom holky, ale i kluci, kteří se potýkají s nějakýma mentálníma onemocněními. A vlastně se mě ptají na radu a já se všem snažím vyhovět. Z toho důvodu i otevřeně mluví o tom, co se jí stalo. Je pro ně důležité, aby lidé podobné případy nebagatelizovali. Ondřej Svoboda a Matěj Rychlý, CNN, Prima News. Po odvysílání reportáže, kde Nela poprvé viděla videozáběry z policejní akce, při zatýkání, omlouvám se za drobné technické problémy, při které jí zásahová jednotka osvobodila z bytu, kde byla několik hodin vězněná, znásilňovaná a mučená, si vyžádala číslo na policistu, který násilníka omráčil. Podotýkám, že Nela trvala na odvysílání reportáže. Policista Tomáš Soukup je nyní naším hostem. Dobrý večer. Dobrý večer, zdravím do studia. My už jsme naznačili, že Nela Moravcová se s vámi chtěla spojit po odvysílání té reportáže a my nevíme, jestli se tak ve skutečnosti stalo. Stalo se tak? Ano, přesně tak. S Nelou jsem se spojil přes sociální sítě, kdy mi opravdu napsala s tím, že se uvidíme o něco později, jelikož následně pak v několika dnech nastoupila na nějakou léčbu do nemocnice, takže od té doby, co se vrátila z nemocnice, jsem již Nelu nekontaktoval, čekal jsem, jestli se zkontaktuje ona se mnou, protože jsem nevěděl, zda slečnu zrovna neobtěžuju nebo v jakým je nějakým psychickým rozpoložení.
a proto jsem čekal na nějaký její kontakt, který teda nepřišel, ale nechtěl jsem slečnu nějakým stylem dál uhánět, proto jsem se s ní nespojil. Co jste si z toho zásahu, který byl velmi dramatický a diváci ho mohli před chvílí vidět, odnesl? Změnilo to nějak vaší práci policisty? Moji práci to asi nezměnilo, určitě šlo spíš o to, že opravdu to byl asi nejhorší takový zážitek, který jsem si jakoby odnesl z mojí práce, jelikož jsem byl u spousty různých domácích násilí, byl jsem u spousty nějakých domácích rvaček, ale až takovou akci, jakou jsem zažil tenkrát v tom roce 2017 kolegy, tak to si nepamatuju, že bych od té doby nikdy viděl. Zásadní roli tehdy sehrál soused Nelly Moravcové, který zalarmoval policii, nenechal být ten nářek, který slyšel za dveřmi bytu. Stává se to často, že lidé upozorní, a stává se také často, že třeba naopak nechají takové náznaky být a nikoho nezavolají? Samozřejmě děje se to velmi často. Vždycky se děje něco za zavřenými dveřmi. Samozřejmě policie nemůže být všude. Snažíme se samozřejmě být i všude, ale jak všichni víme, není to možné. Takže určitě jsme rádi, když občas nějaký soused zavolá. Občas si říkáme, že to je prkotina, ale opravdu jeden ze 100 případů je takto pak nějakým stylem hrozný, že to v nás všech opravdu zanechá spoustu vzpomínek a hlavně nehezkých vzpomínek. Vy jste zneškodnil tehdy toho pachatele, který dostal u soudu přes 20 let, nebo konkrétně 20 let odnětí svobody. Jak si vybavujete ten zásah? Jestli byste nám ho mohl popsat, byl agresivní, jak na něj vzpomínáte? Já si ten zásah pamatuju úplně přesně, protože to jsme tenkrát s kolegy dojeli přímo do toho baráku s tím, že nám soused řekl, že jde zřejmě jenom o nějakou prkotinu, ale že se potřebuje vyspat, tak aby jsme to nějakým stylem dořešili. Takže pro nás šlo vlastně o nějaké rušení nočního klidu, ale samozřejmě si doteď vzpomínám, jelikož jsem tu reportáž viděl několikrát, jak jsme na slečnu nebo na slečnu ne, ale na toho souseda jsme zazvonili, zaťukali a v tu chvíli jsme slyšeli hrozný nářek, volání o pomoc, proto jsem neváhal ani vteřinu, rovnou jsem vykopl dveře a proti mě se rozeběhla polonahá slečna, která byla zakrvácená. Setkáváte se často s oběťmi znásilnění? Vy už jste mluvil, že se setkáváte s oběťmi domácího násilí a tohle je přeci jenom něco jiného. Tohle bylo trošku něco jiného. Samozřejmě ty oběti domácího násilí jsou dnes a denně. Jezdíme na takové případy, řešíme to. Zdá se mi, že víc a víc častěji, jelikož stoupající agresivita lidí právě vlivem ať už covidu nebo nějakých finančních problémů, tak v těch lidech vyvolává velkou agresi, hlavně co se týká použitím nějakých omamných látek, případně alkoholu, a potom samozřejmě musí zakročit policie a často to při nějakém domácím násilí vypadá dost podobně jako tenkrát v tom roce 2017. Je nějaké poučení, které by si diváci měli z toho případu vzít? Je nějaký způsob, jak se podobným útokům ubránit, nebo jak se poté zachovat, když vy přijedete na místo a samozřejmě spacifikujete toho pachatele, ale pro ty oběti to úplně nekončí? Pro ty oběti to samozřejmě nekončí. Máme tady různá traumatická centra, samozřejmě s těma lidma to dále řešíme, máme tady nějaké interventy policie a samozřejmě tady fungují různé neziskové organizace, které právě pomáhají obětem domácího násilí i dalšího násilí. A samozřejmě toto policie řeší a řeší to ve velkým, protože takové oběti, jako které se dějí dnes a denně, nejsou samozřejmě zanedbatelné a určitě bych chtěl každému říct, že cokoliv uslyšíte od sousedů, nějaký nářek, nějaké volání o pomoc, tak nemusí vždy jít o nějakou banalitu, o nějakou domácí hádku, ale opravdu raději volat policii, ať ta policie přijede tisíckrát a tisíckrát to bude nějaká banalita, ale sami jste viděli v reportáži, že ten jeden případ z tisíce může skončit takto tragicky. Já vám moc krát děkuji za rozhovor a přeji hodně štěstí. Já moc děkuji, hezký večer.